Tak, vítame vás pri ďalšom vstupe z veľkého špaličku, z LAN finále Playzone League. A tentokrát po vyčerpávajúcom teda CS komentovaní v podaní Strikera, to zvíro nám teda zápase je Subi a My Revenge. Tu mám veľmi zácného hostia, a ktorým je Jump. Čau. Čau, čau. Skús nám na úvod sa predstaviť, kto si a čo robíš, a aj keď myslíš, že ťa poznajú všetci? Že ťa poznajú úplne akože každý hráč? Tak zase moc nefandím, že ja hodne nikde znám. Tak si říkal... Co děláš? No. Jsem Jump. Jako, jako skáčeš? Ne, tak jako asi všichni. Port. Většina nemáš zapnutý že... port. Port si máš zapnout. Klasické technické problémy. Polinku. Tak, OK. Teď jsme si trošku procvičili mimiku a můžeme se tady vrhnout do toho pravého rozhovoru. Takže tedy už mě Alex se představil, já působím, pokud to nevíte, co by admin StarCraftí scény na portálu Playzone. Lehce fušuju ještě na jiných místech do činností. A mou další velkou prioritou je tedy LANcraft, který se asi stane tématem tohoto vstupu. Určitě, ještě předtím se možná pozrieme na tu tvoju prácu StarCraft 2 na Playzone vlastně. Co to obnáša? Co vlastně všechno tam beží teraz na Playzone? Co se týká možno turnajov, novinek, kto tvorí prostě to jadro teraz aktuálně tej StarCraft 2 našeho admin týmu nebo redakčného týmu? Čo si môžu nás zahrať ľudia, kde nás nájdu na Playzone, ten StarCraft a podobne. Tak našim, kdybych to měl říct, předtím do nového roku se stalo pořádně rozjet StarCraft na Playzone, pořádně. Na konci minulého roku jsme rozšířili admin tým, turnajový, a musím říct, že kluci teďka jedou fakt hodně dobře. Začali jsme s Kill Cupama, které se odehrávají každý pondělí, který začínají být růst a stále se zlepšují. A teď jsme vlastně přidali jsme Czech Computer z Saturday Cupy a čtvrteční Steer Series Quick Toury, mm-hmm. který se odehrávají ať už každý týden nebo jednou za 14 dní, když se týká těch čtvrtků. A teď samozřejmě tady vrcholí Gigabyte Liga v třetí sezóně. Klanová Liga Steer Series teďka končí, dostala se do fáze playoff, tady se budou tyhle dvě soutěže rozbíhat v nové sezóně. Ještě můžeme možno nadhodit do budoucna nějaké plány teraz najbližšie, čo sa takého rozbehne, alebo čo naštartujeme, alebo plánuje sa nějaké nové ještě věci, čo týka StarCraftu. A nepovedal si, kde ten StarCraft ľudia najdu na té Playzone, to je velmi důležitá záležitost. Kde najdu prostě všetky to turnaje, novinky a všetko, čo si vymenoval? Tak samozřejmě na Playzone, na hlavní stránce, ale pak je, nesmím zapomenout říct, podstránka StarCraft Team, která je na adrese playzone.cz/StarCraft2. Tak. A tam vlastně združujeme všechny informace, ať už to jsou novinky, články, turnaje, strategie, rozhovory s hráči, prostě všechno, co se na StarCraftu 2 děje, je právě na této podstránce Playzone k dispozici. Jasné. Pojďme prejít teraz tak plynulo možná k té tvoje druhé činnosti, a to jsou LANcrafty. Co je to LANcraft? Když jsi to mal definovat nějakou jednou větou. Tak ten český pojem už se pomalinku zažívá, je to český dreamhack. Český dream. Dobrý, tak je to trošku nadnesený, ale v budoucnu možná jednou. Je to samozřejmě LAN party, BIOS LAN party. Je to LAN party, na kterou lidi jezdí s vlastním počítačem, která má historii 8 roků už. A snažíme se ji každým rokem, každou akcí neustále zlepšovat, vylepšovat, přinášet něco nového. Ako si vůbec došel k té myšlenke usporiadat LANcraft? Prostě jednou se člověk zobudí a pověsí, tak jdem usporiadat něco prostě pro lidi. Tak to ne, tak já jsem tam na začátku byl jako hráč a pak jsem pomalinku si říkal, že se mi nelíbí, jak to je vedený, že jsem začal trošku pomáhat, staral jsem se o organizaci StarCraft a turnaje a pomalinku jsem přebíral víc a víc věcí, až jsem se nakonec dostal do té hlavní židle a držím vlastně všechno pod svou rukou. Vzpomínáš si ještě na svůj první LANcraft, který si organizoval? Alebo jsi první, na kterém si byl jako hráč? Co jsem docela skočený? Celkově jsem myslel, že ty jsi tvůrce ty myšlenky LANcraftu. LANcraftu ano, ale dřív to nebyl LANcraft, dřív to byl prostě Rýmařov. Lampardy Rýmařov a LANcraft se stala až později, kdy jsme hledali nějaký název, který by byl takovej vhodnější. Jasné. Čiže a ten tvoj první LANcraft zorganizovaný těbou se datuje? Ty jo, člověče, nejsem si jistý. Jako vím, pamatuju si první Rýmařov, ale kdy nastal ten zlom s Rýmařou na LANcraft, to nevím, jestli to bylo ještě v Rýmařově nebo už v Starém městě. To bylo ještě v Rýmařově, aspoň podle stránok, kde máte historii, tam to hovorí teda o nějakém roku 2000... Je tače připravený. No, tam to hovorí o nějakém roku 2003 dokonce, myslím to, ne, bylo později. Ale byl to ještě Rýmařov teda, no, a byl to ještě Rýmařov.
Poďme teraz možno do súčasnosti. Máme rok 2012, respektive minulý rok sa odohralo koľko Landcraftov? Poďme si pripomenúť. Tri Landcrafty, byl Spring, Summer a Autumn. Keby si mal tak zhrnúť, ktorý bol podľa teba taký najúspešnejší teda, alebo... Nejpřelomovější, kde bych to měl říct, možná tak, byl ten jarní, kde vlastně jsme měli, to byl historicky největší Landcraft. Kolik tam bylo lidí? Bylo nějakých 320-330 účastníků. To jsme vlastně tady dohledávali tu informaci, že to bylo z pohledu rokov, za posledních x rokov největší a prostě LAN party. Přesně tak, od nějaké doby Pro Gamers, PG Challenge a podobně, tak to byla fakt největší LAN party. Ale tam jsem viděl, že už je to fakt ten strop a je potřeba to trošku zmenšit, protože aby to bylo příjemnější lidem, aby se tam mohli dostat další věci. A jaké komunity tam byly v největším zastoupení, když tam bylo tolik lidí? Na tom jarním StarCraft 2, Dota a Counter-Strike. To byly tři hry, které to tam v tu dobu táhly hodně. Jasné. Potom byl teda Summer. Hej. To bylo viacmenej, aspoň to bylo tak poňaté takého trošičku takého odviazanejšie, alebo taká, vlastně čo tam bude? To byla letní akce, tím znamená, že byla volnější, bylo tam teplejc, lidi se víc bavili. Taký jsem mal z toho pocit a vlastně potom byl ten Autumn, tam jsem teda byl aj osobně teda, to můžem teda pochválit, že jako fakt výborná akce teda, jako pre mě teda premiérová a nie posledná. A poďme teda ešte, alebo teda poďme možno k nejakým problémom. Čo vnímaš ako, alebo čo sa ti udialo ako nejaká najhoršia skúsenosť s Landcraftom proste? Keď si vybavíš, že nejaký problém, alebo čokoľvek proste, čo... Tak náš dosavadní největší problém bylo technický zázemí, co se týče switchů, serveru a takhle. Což musím říct, teď se nám podařilo na letošek už vyřešit. Budeme mít velmi kvalitní switchové prvky od Cisco, což je hodně super, toho jsem velmi rád, takže tady se nám opět podařilo posunout Landcraft o velkou úroveň výš. A jinak si myslím, že nějaký problémy na Landcraftu už nemáme, podařilo se nám to za ty roky tak vychytat, že... Kolko lidí tak tvoří ten admin tým toho Landcraftu, teda okrem teba teda a je tam asi XY dalších lidí, kteří se na tom podílejí, kolko lidí je potřebné na zorganizování takového Landcraftu? Tak máme nějaký klíčový admin tým, který je o nějakých 4-5 lidech, ale pak samozřejmě na tom Landcraftu se podílí do těch 20 lidí. Včetně adminů, lidí, kteří akci chystají, dohlížejí na správný chod, hlídají, aby se něco nedělo. Ako je to s alkoholom na Landcrafte? Často počúvam, alebo často tých hráčov mám takú tú spojitosť, že Landcraft, tam sa dá kaliť, tam sa dá proste chlastať, tam to je proste akože strašná kalba, že to je proste nieco ako... Keby celý rok nepili, tak teraz proste prišiel Landcraft, tak akože jdeme se božrať. Jak to tam prebiehalo? Ste nejaké možno funny storky, nejaké takéto? No tak alkohol na Landcraftu je povolený, nemáme nic proti tomu, ale samozrejme v nejakej míře, když lidi dají bordel, tak neváháme vyvíjsť ven a... A je nějaký vedle teče potok, kde se dají sklidnit a takhle, takže... Jsem viděl. Ale samozřejmě historky tyjo, se vážou ke všemu, kde je nějaký alkohol, takže... To je pravda, já jsem se tam takisto k legendárním toastom na Landcraftě teda, jako které jako jedlo na Landcraftě jsou fakt jako... To je trošku jiný level teda gastronomie. To už tomu taky patří pomalinku. Tak, no pojďme teda do té současnosti. Máme tento rok, žádný Landcraft ještě nebyl teda oznámený, alebo viacmenej teda oficiálně ještě nebyl teda žádný dátum do verejnosti, my ho teda víme, keďže teda na tom nějak spolu podíláme, ale můžeš teda prezradit, kedy budou, aké budou Landcrafty, kolko jich bude tento rok a nějak tak pozvat postupně lidi teda, no, aby se registrovali. Jasně. No, letos nás čekají 4 Landcrafty. Rozdělili jsme je na 2 sezóny, na první polovinu roku a druhou. V té první, o které se teda budeme teďka bavit, tam nás čekají hry víceméně všechny, které byly doteďka na Landcraftu. První Landcraft bude 27. až 29. dubna, tedy poslední víkend v dubnu. A na něm se setkáme s hráči StarCraftu 2, Doty 2, pozor na to, Trackmanie a Warcraftu 3. Na tuhle ty hry tady bude zaměřený ten první Landcraft. Jasné, kapacitou bude do kolik lidí? Plus minus 200 lidí a pak podle potřeby se upraví, ať už dolů nebo nahoru. Jasné, čekají u nás tam nějaké speciality, alebo víme, že Landcraft nie je len prísť, odohrať si turnaj a odísť, jako to bývá například, keď to prírod nám mezierňáko alebo podobně, kde je to vyslovene o tom zahrať si turnaj, zahrať si zápasy a podobně, ale Landcraft ponúka aj rôzne iné možnosti zábavy, budú tam tento rok nějaké jako... Určitě. My jsme na tenhle rok si stanovili nějaký hlavní cíle. Jedním z nich bylo právě zlepšení technického zázemí, o kterém jsem před chvilkou mluvil s pomocí Ciska. A dalším velkým krokem, který chceme udělat, je rozšíření té vedlejší zábavy pro hráče. Ať už to jsou konzolové koutky nebo nějaká herní zábava, kterou můžou
trávit ten čas jinak, než se za ním za počítači. Jasné. Já prezradím těž jednu rovno zajímavost. Teraz jsme vlastně na LAN finále aj StarCraft 2 ligy, aj na finále Trackmania ligy, kterou vlastně Jam spomínal. A můžeme vlastně prezradit, že finále týchto dvou lig se nebude konat už tento rok špaličku znova, jako to bylo po minulé roky, ale bude se konat právě na LANcrafte. Vlastně po spoločnej dohode jsme se dohodli, že ty komunity jsou, vezme, ty lidé tam budou tak či onak, takže bude ideálně to spojit a bude to pro těch hráčů. Keď to poviem pre tých progamerov, taký viac zarábajúci víkend. Videla aj proste ešte více, ako videlať mohli, takže akože si myslím, že super. A takisto plánujeme ako Playzone a Dota 2 ligu. Partnera ešte neprezradím ani ceny, ale takisto by tam mal mať finále a Warcraft 3 tam bude mít mistrovství ČR ve Warcraftu ako oddelený event vůči tomu MČR. Takže dáme duben a pak co? Pak nás čeká další LANcraft, ktorý bude na přelomu května června. Respektive úplně na začátku června, a to je 1. až 3. A na něm se setkáme s tou druhou skupinkou her, kterou tvoří v prvé řadě Counter-Strike, 1.6, a k tomu od minule přidaný LOLko. Jasný. A nově bychom tam přidali nyní i Battlefield 3. A FIFU. A FIFU. A FIFU. To zase souvisí, opět to souvisí s tím, že Counter-Strike liga, plánovaná LOL liga, vlastně Battlefield liga a takisto FIFA liga by tam mali teda zakončeně. No a to máme vlastně prvou polku vlastně roka a čeká ještě druhá polka roka a bude nějaký summer, nějaký speciální teda? Bude summer a bude autumn. Opět rozdělení na, jakoby řeknu, strategický a ten, ten druhý. Prvý nás bude čekat ten strategický, či ještě tak daleko? Tohle to zatím uvidíme, pravděpodobně bude strategický, aby nebyly ty CS-ko s LOLkami, nebylo řeknu dva měsíce hned po té akci, aby tam byla další rozmezí. A já si udělám teda rovno teda promo a po těch čtyřech LANcraftů nás bude teda čekat, že máme ČR jako teda vrchol úplně té sezóny, kterým prostě ukončíme pro gamingovou sezónu toho roku. Dobré, to máme LANcrafty. Možno taká otázka, taká filozofická, prečo by člověk mal prísť na LANcraft? Prečo by som ako ja, ako hráč, a potom vlastně jako divák mal prísť na LANcraft? Som hráč, dajme tomu CSK, alebo StarCraftu, to je jedno. Prečo by som práve na LANcraft mal prísť a tráviť tam svoj čas? Tak v prvé řadě proto, protože to je LANcraft. Ale hlavně to jsou akce, které jsou o ničem jiném, než prostě zajít si zahrát do herny. Je to prostě akce, která utužuje tu scénu, která pomáhá rozvoji té celkové scény, kde ty lidi můžou fakt přijet, poznat se s obrovským množstvím hráčů. Není to, že tam dojedeš špička 4 počítačů na finále, ale řeknu na StarCraft, tam přijde 90 lidí, což je obrovský množství. Na do tu stovka. Jo, a to je prostě, tam ty lidi můžou poznat všechny ostatní, pořádně si o všem pokecat, pobavit se, a to utuží tu konkrétní scénu té hry a pomůže jí to žít dál. Jasný. A jako divák, mám tam co robit jako divák, když přijdem bez počítače, přijdem bez všetkého, přijdem tak na LANcraft, mám se jako zabavit, mám vůbec co tam robit, aby tak som... určitě, my jsme na tom stringu jsme měli kolem 40-50 lidí, co tam přišli jenom na koukání, a máme tam ty konzolové koutky, měli jsme tam laser game, taneční podložky, prostě takovou spoustu aktivity. Jasné. Jo, lidi můžou koukat na zápasy, samozřejmě máme streamovaný živě, máme oddělený koutky, kde lidi můžou sledovat živě komentované zápasy ze všech her. Možná, že teda už posledná otázka, o predposledná, kdy se spustí registrace? Kdy bude teda oficiálně oznámený ten dubnový LANcraft, aby se lidé mohli registrovat? První polovině února budou spuštěny stránky a začnou registrace na první a následně o chvíli pozit. A ještě se spýtám teda, kolko je vstupný poplatok? Já si trochu rýpnem, alebo vím, kolko stojí poplatok na DreamHack, kde teda, ty to nazýváš českým DreamHackom, tak voči tomu zahraničnému DreamHacku je ta cena poměrně teda hodně nízká teda. A kolko teda stojí taky vstup pro hráče? No, na DreamHack stojí stupenka 2 500 korun a my budeme se pohybovat kolem 400 korun na celý ten víkend od pátku do neděle na hráče. Myslím si, že hodně férové jako za víkend hrania. Takže už na závěr iba si sledujte stránky LANcraftu.cz, sledujte Playzony, sledujte Facebook LANcraftu, hej, a kde se dozvíte najnovšie informácie. A uvidíme se o chvíločku pri vstupe z Trackmanie, pri komentovanom finále Trackmanie Nations Intel Ligy. Takže za takých 5 minutiek jsme späť. Zatím. Mějte se. Dobrý.